Ve startovní listině letošní Grand Prix v rámci meetingu CSIO Pražské velké kuchly figuruje 6 českých dvojic a mezi nimi i gangster Fanet Nodevel a jezdec Vladimír Tretera. Hezké odpoledne. Taky krásné odpoledne vám všem. Účast dnešní Grand Prix, možná splněný malý sen? No tak určitě. Jsem rád, že jsem se tam dostal, že jsem se kvalifikoval do Grand Prix. Sice Kuň ještě nemá tolik zkušeností, ale poperem se s tím. Jaké byly ty závodní účasti v rámci celého meetingu tady od čtvrtka do neděle? Tak určitě, co se koukám na startovní pole, tak jsou tady velmi kvalitní jezdci. Myslím si, že je to hlavně i proto, že těchto závodů letos moc není, hlavně CSIO. A takže se ty jezdci sem jako přijeli skrz tohle. Uliano Vecány, velká hvězda, která samozřejmě velmi zásadně ovlivňuje celé dění na závodech. To znamená, jak vidíte, jak vy jste spokojen z jeho parku, jak se vám jezdí, jak se vám líbí? Tak určitě je to absolutní fenomén, tenhle stavitel. Já dlouho sleduji, že ho hlavně staví globálky, nejenom globálky, ale to ty parkoury mají myšlenku, jsou krásný, dobře se jezdí, technicky těžký, perfektní, umí to odhadnout situaci, perfektní. Dá se očekávat, že ten trend vzrůstající obtížnosti bude samozřejmě pokračovat i v rámci nedělního odpoledne, v rámci prvního a druhého kola Grand Prix. Co se dá od něj očekávat, od tohoto italského stavitele? A tak když to můžu takhle sledovat od prvního dne, tak vidím, že postupně přitvrzuje. To šlo přesně vidět, pohár národů, jak stál, pak včerejší 150. A myslím si, že dnes na Grand Prix se máme na co těšit, že udělá opravdu pěkný, těžký parkour. Vy půjdete jako druhý, to je možná trošku nevděčná pozice. To možná je, ale mě to nevadí. Já se budu snažit s gangsterem udělat co nejlepší výsledek. Bez nějakých emocí budu se snažit, aby jsme to dobře přežili a udělal dobrý výsledek. Samozřejmě budeme držet palce, to je jasné. Prožíváme společně po 12 letech meeting CSIO v České republice a konkrétně v Praze. Jaký byl tento meeting a je stále ještě samozřejmě vašima očima? Je to strašně úžasný, že takovýhle závody se sem dostali. Já jsem před 12 roky sice nejezdil, ale byl jsem tam v té Praze, naprosto úžasný, že toto CSIO se sem mohlo dostat. A já už jsem v jednom rozhovoru říkal, že Chuchle je Praha, je krásné závodiště, že má velký potenciál a jde vidět, že majitelé se snaží, že to zlepšují čím dál lepší a jen tak dál. Kdybychom měli jedním slovem vyjádřit to, jaké bylo a je stále pražské CSIO? Já nemůžu nic špatného říct, velkolepé. Výborně. Díky a hodně štěstí pro dnešní velkou cenu. Děkuju vám. Díky.